Jiří Krhout a Štěpán Kozub. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem starší, já si sednu. A nebo dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj. Ahoj. No, takže tak. Takže ahoj. Dobré, jo? Ahoj, ahoj, ahoj. Tak sedíte pohodlně v pohodě, tak určitě jste si to rozhodli, že takhle to máte. Mm-hmm. My vždycky totiž pozorujeme, jak se posadí ty dvojice. Dobře, takhle to bude. Ano, ano. A Štěpán Kozub, Jiří Krhout právě chystají nebo dokončují aktuální klip, nebo klip nové písni. Ten nemáme, ale máme z něj fotografie, což je, myslím, unikátní ukazovat z nového klipu fotografie. Já myslím, že bude hezký ten klip. Já bych chtěl říct, že tady Štěpán vypadá jako Laco Deči. A to je dobře nebo špatně? No, to je na vás, to je... Ty čekáš, že si to přeberou podle toho, jestli ho znají. Ale to je mezifáze, jo? To ještě není finálka, jako. No pojďme dál, tam mezi... možná máme ještě další. No to už je ono v podstatě, no. My jsme chtěli najít nějaký kompromis mezi mnou a Jirkou v podstatě. Ano. A jsme tam. To se povedlo, to byl hezký klip. To ještě nevíme, no, právě. On teď ještě není právě hotový, Honzo. No ne, ale tak jako podle toho těch záběrů pracovních asi. Tak podle pracovních záběrů to vypadá, že to bude hezký klip. Teda. Bude hezký, ano. Protože já tam vůbec nehraju. Tady si to dej. Že nejsi herec, právě. Jasně. No a vy spolu tvoříte teď takové pěvecké duo? No teď, tak my už to děláme díl, Honzo. Jako no jste... právě od roku 21, to už je vlastně strašně dávno. A to jsem si, jak vy jste se jako seznámili? Kde jste na sebe narazili? Ano, jste z jednoho města. Tak? No tak my jsme se potkali asi poprvé v klubu Heligonka v Ostravě, kde Jirka vystupoval. My jsme tam vystupovali s Tigrama a nějak tam jsme se poprvé myhli. Jirka dělá takové varieté svoje, tak jako zábavné, tak jsme si ho pozvali pak do divadla na Silvestr a potom už jsme tak nějak spolu začali dělat, je to tak? Ano, to jsme dělali tu, počkej, já to tady, můžu to zahrát kousek? Jsme dělali takovou vexláckou píseň, jako, jo? Že Štěpán byl oblečený, já to tam zapojím, jo, pane zvukař? A nebo ne? A tam se zpívá. Nechceš rifle, mám jich mraky, vezmeš savo, máš plísňaky. A Štěpán to předváděl, jako... Jo, a hned jste si rozuměli? Hned jsme si ještě nerozuměli. Ano. Ale jestli narážíš na to, když jsme si začali rozumět, tak určitě jsme si rozuměli. Humorem si rozumíme pořád se Štěpou, ale jako hudebně, až když přišel Štěpán za mnou, jestli bych mu nesložil jako vyloženě píseň na jako jenom mu, že by si to chtěl zaspívat. On. Jsem si říkal, že si dělal legraci. Protože jsem ho nikdy předtím neslyšel zpívat a tak jsem musel... Ty jsi věděl, že maturoval z písničky? Maturoval z písničky. Ty vole, maturoval z písničky. Jestli si myslíš, že máš narozky, vole, že si můžeš říkat, co chceš. A ne. Já jsem měl včera narozeniny a dostal jsem hovno od televize. Máš jen dneska. Maturoval z písničky. A ne? Neměl jsi u maturu? Když jako sportovní gimpl, tak maturuje z čeho? Jako se skrčky přes kozu? Přesně tak. Z prosté sestavy. A co to bylo od nohavici Mámy z Unartu? No Mámy z Unartu jsem zpíval, ale to jako Honzo, to je jinak. Nemáš hereckou školu, nevíš prostě. No nevím, no. Ale ty vysvětlíš. Ti to vysvětlím. No, tak to vysvětli. Prostě tam musíš zpívat nějaký repertoár a mě tak jako ten Jarek bavil ty písničky na té škole, tak tam se totiž moc nespívá, tak vypráví, takže jsem tak jako z toho utekl a zjistil jsem, že mám hluboký přesah a charisma, no. To... Ale bylo to nějak u maturity, ne? Bylo to nějak už před maturity. Já už jsem věděl díl, že jsem hluboký, jako. Ale, takhle. Ale okolí to ještě nepřijalo, tak já jsem jim dal ten čas na to, aby to pochopili a potom jízva na rtu a brečela paní učitelka a viděl jsem, že pojď mi, mám to. To jo, to je, to jo. No. A to ale teda Jirka nevěděl, takhle vlastně neměl tyhle ty znalosti. Ne, Jirka to nevěděl, protože byl vždycky ten hezký, spíš byl, protože už, jako, že už není. Na mě se nedívej, já jsem viděl fotky, když byl v mém věku, jo? To je jak otec a syn, ale já jsem jeho fotr, jakože to tak vypadá. No, tak... A doteď to tak trochu vypadá. To tak je. Akorát kluk měl teď těžší období. Jo.
No mezi vámi je 20 let rozdíl, proto no, jsem se ptal, jak jste rozumí rozdíl. No, je to tak. A my tady máme fotky z dětství, než jste se jako dali dohromady, tam je vidět jemný rozdíl. Z našeho... Ty vole, kde jsi to vzal? Je vidět, že od malička jsi měl vztah k hudbě, tak i tady je možná stejný. Ale trošku křečovitý výraz mám, jako si myslím. Nutné říct, že to nejsem já, protože já jsem, když jsem byl dítě, už byly barevné fotky, jo? To je pravda. To bylo tak, co to je tak rok 52, ne? To je, mě... Něco po válce, no. Já tady nemusím vůbec. No ne, počkej, pojďme dál tam. Ještě, pánovi fotky máme. Ano, tam se tady vidí, jak se to mění. Poslouchej, tam vlastně dole vlevo, ten, tak to je, když to vždycky někomu ukážu, tak říkají, to je hrušinský disco příběh tady tohle. Jo, jo, může být. Že? Tam ti to slušilo. Tam vedle, to je nejlepší, jak máš zakrytý no, ten obličej. No, tak... No to tam vedle, to je takový nějaký zkrachovalý promoter prostě. Ano, ano. Máš tady Štěpánové nějaké fotky? Pojďme dál. A... Máš nějaké Štěpánové fotky? Ano, pojďte, děkuju. Tady ještě poslední jenom jako reklama na Nutellu. To je na Čapkárně, tam jsem, když maminka odešla koupit mi jako nějaké jídlo nebo něco, tak já jsem celou Nutellu si takhle jako roztáhl po celém těle, no, takže to mám jako... A ten jediné, co mi zůstalo z té doby, je ten pupek. No a teď musím, ano, můžeme se bát i na ty barevné fotky tam někde? A tady jsme se Štěpánem. Jak jsme? Ale můžete vidět, že jsem měl už tehdy vkus, taková ta vojenská mikina. Ano, ano. To je babička, ne? No. To byl právě už humor s přesahem, že to ano, ano. Jako... Pojďme dál, máme tam... Jak šel čas? Posouvejte to. Tak. No, tak to jsem já, že? 2000, to jsi měl možná první polucí. Ne, takové... A tady, pardon, tady jsi řešila cigára? To dělal dědeček takový humor na mě. On dělal víc humoru, jo, jako... To je jeden z takových ještě publikovatelných, tady ten, si myslím. A to jsi šlukoval už, ne? Ne, to jsem nešlukoval, já jsem neviděl, Honzo, co to je šlukoval. Neviděl. Ale výchova dobrá. Nevím, že tady se dělá, že zabije maminka, že se zveřejnou takovýhle fotografie. To bylo normální na Ostravsku takhle děti. Ne, to není na Ostravsku, to je Jeseník. To je Jeseník, to je Javorník. Jo, no. Ale pěkně, pěkné. Ano, děkujeme. Máme tam ještě nějakou fotku? Ne, no, to je všechno. Takže tak. Takže 20 let rozdíl, ale humorem jste se sešli hned a krásně. Jo. A potom chtěl, abych mu natočili jako píseň na tělo, to byla napsal jsem Prásknu bičem. Což je krásný. A z toho jsme jako vlastně od, jsme si rozhodli, že uděláme celou desku, že? Když máme jednu písničku, která funguje. Jo. Za Prásknu bičem jste dostali cenu, ale potom mě zaujalo někde, že přišel Štěpán, že říkal, že něco zrežíruje, natočí, zahraje si tam. No v podstatě všechno, že jo? Tak on to tak má, no, že to chce všechno. Byla to písnička od kapely Nedivoč, on no. Se to líbila ta píseň Lovec v pasti na medvědy, takže on si to celé zrežíroval, napsal, odkameroval. Ne, to neumím. Ne. To přijde, to je. Teď mě napadlo Honzovi, že teď jsme u těch pádů normálně, teď úplně odskočím. Víš, jak je korejský sedmý pád? Ne. Kimchi. To tak no, pomalu dojel. Vzdělaný tady jako... Jo, ale některým to, vzali to některý, jasný, to je tohleto. Ty jsi zmiňoval o vaší desce, skvěle, vy jste ji dopisovali ale v zahraničí, pokud vím. V Řecku. V Řecku. Mm-hmm. A dobrý? My jsme tam dopsali jenom jednu píseň, řekni jakou. Ano, to už bylo skoro celé hotové to album a nám chyběla poslední píseň, která se jmenuje Někdy se bojím. A jeli jsme si ji napsat tak jako do Řecka, no. S tím, že jsme to udělali jako takový genderově nevyvážený výlep, že jsme jeli my dva. Pojďme říct. Jako smějete se tomu, že... tak to máte problém. A tam jsme si uvědomili s Jirkou, že jsme heterosexuální, jakože to je stoprocentní. Říkáme to teďka nahlas vlastně. Já se k tomu hlásím. Jo. K té menšině a prostě... No a co? Já mám rád všechny lidi. Jo? A... Tam jsme jeli do toho Řecka, akorát to bylo nějak blbě pochopeno, protože jsme měli jeden pokoj a měli jsme manželskou postel a měli jsme tam z ručníku lásku udělanou. Ty dvě labutě jako. Ano. Jedna byla taková světlejší, tak to byla jako moje strana. No a Jirka se rozhodl, že celá ta postel je jakoby jeho. To se rozhodl hned, bez jako nějaké dohody. To bylo jako takhle, demokraticky. No a já jsem spal za rohem v takovém kumbálu na dětské patrovce. Ale prachy jsem platil stejné v podstatě.
Víš co, ale takhle, já jsem mu říkal, Štěpo, jako ty jsi prostě ženatý, jo, já jsem svobodný, já prostě, kdybych tady jako si namluvil nějakou prostě krásnou řekyni, tak já jí nemůžu říct, pojď, já tam mám úplně krásnou patrovku, vole. Ale na to já jsem přistoupil, to jsem pochopil, ale za trest jsme si pak na balkoně u půl ráno pustili film Duch s Patrikem Švejzem. A z toho vznikaly takhle krásné písničky. A z toho vznikají někdy takhle pěkné písničky. Někdy se bojím. Někdy se bojím, ano. Na místě. A tak na té desce taky Dám ti napít, krásná písnička, ta prý zase vznikla v karanténě, když ti bylo smutno. No, já jsem v karanténě, to bylo v té první, už hlavně o tom období nechci vůbec mluvit, ale když jsem byl v karanténě, tak jsem si vzpomněl na všechny své ex jako přítelkyně, jako jinak si na ně vůbec nevzpomenu, ale tam... A v tu chvíli mi chyběla každá normálně. Protože mi už asi jako v té karanténě chybělo úplně všechno, jako takže... A o nich je ta písnička. Hodně lidí si myslí, že to je... Tam vždycky sleduješ ty komentáře na YouTube. Takže Kozub je alkoholik? Dám ti zelenou, jo? Se tam zpívá, že? No to je jedno. To je... A on je básník, takže se za to může schovat, že to je jakoby básnický obrat. Je takhle, tak. No. Že jsi básník? Nevím. Že si rozumíme, jako. A já jsem někde četl, že hodně improvizujete, když jedete v autě třeba, že se tam jako takhle zkouší. No tak ten... to my zpíváme, tyjo, Štěpo. No. Můžu to takhle? Pojď, my si zpíváme třeba takové cigánské písně. A ty se musíš vcítit do toho cigoše, jo? Zkusím. Jo, už vím. Jo? Pojď. Já je fary šukary, o maňo. A tvoja mama moja ne. Jako pokaždé je ta píseň jiná. Podle toho, jak se Štěpa vyspí třeba. Jo, je vidět, že nad sebe jako hodně slyšíte, že jo. Se jako nabojete. Ale k tomu, než vy jste se dali dohromady v tom roce 21, jste měl každý rozličné cesty. Já tady mám různé profese, které... Různé cesty. Cesty, to nevím to. Ale různé cesty. Cesta může být cíl, no. Případně, co všechno se dá dělat? Málo, když se kura staneš auto, tak vy, co máme, jo? 500 tisíc natáhačů, tak škrabal jsi od stěračů, barva sice trošku chladná, ale zase tak nenapadná, jo. 105 koní, takže síla z kopce valíš i 2 kila. Z 0 na 100 za 5 minut můžeš v klidu odpočinout, jo. Má to každé zařízení, dobré, tak prostě vidět není. Tady ta rezerva je jedna efekt, takže ta vypacha, ať nemáš defekt. Když už teda někde píchneš, tak moc nevymyšlej, bo tam cikneš. Sedačky v tým fajně pruží, z babusy tam můžeš užít. Radio je v kazeťáku, jo, ale chybí dráty kure praku, jo. Z muziku to bude svízel, bo hovno slyšíš, když máš diesel, tu ten čudný, když červená, natankuj tam trochu benal, jo. Možná ti to přikrv chytne, ale bez toho to fakt nechytne. Má to přední reflektory. Dva z nich nejdou, takže sorry, jo, když je v naftě méně ropy, tak to bliká jak stroboskopy. Okna jsou na elektriku, když se sekl, tak vezmeš kliku, jo, má to prostě ještě retro klimu, takže stáneš okna, máš tam zimu. Když se ti tam prostě cosi skurví, tak to prostě jenom ven a urví, jo. Tak na STKčku blíž zlátí, ještě ti to dva dny platí, jo, takže dám ti k tomu aj klíček, takže ber a nebo ti to p***. No, pardon, Danko. No jako prodávač aut by si se uživil naprosto, jasně. Štěpán má taky řadu poloh, kde by se uživil. Děkuju. To musím říct. Jsou slavné role asi, ne? Já nevím. No, tak. Ale musím říct, že jsem teda viděl, tam je divadelní hra Dva nazí muži, že Štěpo? Ano, ano. A to je velice vtipné. Obzvlášť, když Vláďa Polák začal přibírat a už taková deka... Jsem vyprávěl to u tebe. To vyprávěl, no, vlastně. Jak ti vykouknu. A tam jsem zrovna byl já na tom, jak ti to vykouklo udělat. Blelelam. No. A... Ne, udělal to. Blelelam. Tak. Takže to jsou různé role, co by mohl Štěpán. A ještě tady mám, kdyby ses ještě taky v jedné roli mohl najít. Ano. Tam to ti jde taky znamenitě, kdyby jako ta hudba nějak nefungovala. To mi přijde... Když, ano, já mám kočku totiž. A... Ano, to je... A na koukanou vnímáš.
No, tak, tak, asi. No já myslím, že skvěle. Jo, jo. Děkuji. To je herec. No jako jo, no. To jako... No, tak já jsem to nestudoval, že... Ale klidně by tě mohli v nějakém divadle vzít? Já bych prosil, děkuju. Já si chci zahrát, no. Já to říkám všem, že chci si zahrát, jako. Na, na mě se nedívej, tam máš... Děpo, já si chci zahrát. Takřka ředitele já míru. Vím, že si chci, tak už mi to říkal, no. Tak já ti to přeju, ať to chceš dál. Prosím tě, jenom... Můžu tady... Teď mě, jenom jsem si vzpomněl ten rododendron, víš? Ano, ano. Takže jsi vybral to, to slovo? Ne, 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 ale je, jako já jsem slyšel super forek, že je koktavý do květinářství a říká dobrý den, paní, já bych si vzal tady ten tulipán. A ona, ano, já vám dám tu kytičku, pane, ale to není tulipán, to je rododendron. On, krávo, vole. Rozumím. Proč jsi se chtěl na něco zeptat? Pojď. Ne, já slyšel jsem, že bude solová deska s krásným poetickým názvem a že bude o krizi středního věku. I moje. No tvoje. Já jsem se rozhodl, ano, že složím, že si napíšu desku, za posledních 5 let mám takové písničky a jmenuje se to Zatahuju pupek. Není to nic jako kulinářského, jako je to prostě, protože jsem se ptal, jako jestli si myslíte, o čem to bude, že, když je Zatahuju pupek, tak mi psali lidi, to bude nějaký gastro nebo něco, ne, ne, ne. Jako takhle. Takže to teďka vydám někdy na v září, no, solo. A vy nebudete mít další společnou desku? Hele. Co furt, co já... Ne, řekni to. Já te, on nechce. Já teď něco mám zrovna. Nějak. On má teďka nějaké točení, ale víš co, přicházejí písničky, tak pomalinku. Protože i ta první deska vlastně nebyl nějaký tlak. Tak protože když něco vzniká pod tlakem, jako třeba, že máš vydavatelství a něco řekne, a 3 desky musíš napsat za... Jo, jo. Tak to asi není moc dobré takhle tvořit pod tlakem. My si skládáme a co nám prostě se líbí, to uděláme a pak s toho uděláme desku a třeba to skončí dobře jako ta prásknu bičem, která si myslím, že se nám povedla. Máme z toho radost, no. No proč nechceš? Ale to není pravda. A já si s tím udělám srandu. No to není srandovní. No. Jako nechce, chci, no. Ale tak pomalinku. Hmm. Víš, jako je toho hodně. Pomalinku. Máme asi 4 písničky už, ne? Nějaké nové? Jo, mám pro tebe 5. No tak 5 už skoro. Ne, já ještě 5 mám. Takže 9. No to už je deska skoro. Což už je skoro deska a pro mě to je úplně nová informace. No, tak já jsem ti to chtěl právě tady říct. Tady, no. Že měl narozeniny včera, viď? Jo. No, on má 13., ty máš 14., já jsem měl 12. Tak krásný. Ledna, jako. Ale fakt, nevím proč, ale když mluvíš o číslech, tak mě hned napadlo, jak přijde ten pedofil a řekne, prosím nás, jak jde k tomu pivnímu stánku, řekne, abych si dal vychlazenou 12. No. To nebyl vtip, to je, jako, no, to je ze života. Jo. Se smějete, no? Hm? Dobře. A, no ne, tak, ale chápu, že na tu desku si počkáme, protože ty jsi měl loňský rok velmi náročný, kolik asi 3 filmy, tak kolik asi hrál filmech? Nebo tak to běželo v kinech. Je to možné, ano, spolu. Ano. No ano, ano. Grand Prix spolu, jackpot, ano, ano. To je hodně, hodně práce a O2 nesmíme zapomenout. Ano, ano. Tam jsi taky zahrál v O2? Tam jsem si zahrál poslední písničku, právě tu Někdy se bojím. To jsme tak vlastně celé to Štěpánové show, one man show uzavřeli tou písní, což bylo fajn, protože když ti zpívá 13 000 jako lidí, tak, nebo kolik tam bylo, no, tak, nějak. Tak je to fajn, no. Hezký, ne? Tak hezký publikum tě tam přivedl. Jo? No tak mi ne, to si sobě přived, že jo. Ale tak měl jsem zaplacené. Měl jsem to, no. Zaplacené. A pěkně, jako, sice... jako podle mě hezky teda. No, nevím. Ale teď, jak mluvil o těch pedofilech, já ještě skočím. Ježiš, lebo kam od pedofilů bych. Ne. Ty řekneš o těch pedofilech, já ještě skočím. Jo. Počkej. Není to dobré. Mě totiž napadlo, jak jsem tady jel toto, že vlastně taková kosmetika z Bormistru, jo, je kulínská voda po hulení. Jako je. Ale třeba se to vystřihne. Ano, a dá se to na sociální sítě, aby to bys bylo vidět. Ale vy si tak jako jinak rozumíte, ne? Takhle v tom humoru. Jo, asi. Celkem jo. Že jo, vypadá to tak. Prosím tě, a ty znáš Laďu? Znáš jako, hele, já jsem ho viděl, já jsem viděl Láďu jednou v, a to jste měli v Gongu vlastně s Tigrama 7 pádů, že jo? Ano. No? A Láďa...
je člověk a nechte ho tak už. Přesně, přesně. Už pojďme jako, o tom mládí. Já mám pocit, ty jsi zdaleko předsevzetí zničit mi život. Jakože já... Myslím, že v tom se nedostačíš sám. Já jsem řekl pár foru a já jsem nevěděl, že se Laďa tak chytne. Já jsem to nevěděl, že ten národ je až tak zvrhlý. Já jsem to nevěděl. Takže Laďa se mnou nemluví rok. Občas si zavolám, já musím dávat velký pozor, co říkám, Honzo. A co je novýho? Jo, ty, ale to ti neřeknu. No nějakou novinku bys mohl přidat, to se nevím, zapomněl jsem to. Ne, nic. Pokud bych naposledy chtěl od tebe číslo na Michala Schumachera. No to jsem mu řekl, že to nejde, že mu to něco vletělo, ale to prostě... A to je všechno, co k tomu řeknu. No tak ale zase díky tomu, že v Gongu byl na jevišti, tak docenil tvoji práci, ne? Myslím, že ani ne, že ani ne. Že jako být na tom jevišti není snadné. To ví. To už ví, ale řekl, že to bylo tebou. Jakože... Jo, já jsem to zkazil. No, že byl z tebe nervózní zbytečně. Že kdybys tam nebyl, že by to dal. Takže jestli by ses mohl uklidnit a jít do jiné televize už. Ano, ano. Budu o tom uvažovat. Ne, ale tak jeho to musel potěšit, nejde z něj hvězda. Ani trošku o to netěší. A co ty jinak, jakože když třeba tak přes den děláš? No, pouštím si tvé historky o Laďovi. Jo. Takže vlastně svůj pořad. Ne, ale jenom tebe mám vystříhanýho. Ne, na co jsi ptal, promiň? A nic, jsem se ptal právě, že jsi se zná s Láďou, že tam to je takový fenomen. Osobně ne, a vlastně ani ne, to, no, to je jedno. A, takže písnička by o tom nebyla dobrá. O Láďovi? Já mám jednu píseň o Láďovi, ale je ten nemůžu zaspět. No, to je jako, já ji možná jednou dám na YouTube. Ale máš o tom. A mám o Láďovi jako... Mám o Láďovi. Že jo, máš nějakou takovou. Mám. Láďa dneska není v práci. Není to lepší s kytarou? Ty vole. Ne, promiň. Já... Kolik jsme dostali zaplaceno? Asi pětku. No. No, tak to nebudu hrát. Tak aspoň pár akordů. Ježišmarja, ale toto. Tak... Nenech se přemlouvat, no. Ty jsi dobrý, no. Láďa... Počkej, já to musím... Láďa dneska... No, takže to nebude. Počkej, to nech mě chvilku. Ty budeš dneska zpívat, počkej. Já vím, no. Láďa dneska... Jo? Tak jsem to dlouho nehrál, víš? Jo. Láďa dneska není v práci. Sedí na fakulce v ordinaci. Ráno ještě kopnul slivku, jo, a vyrazil na preventivku. Sestra hledá jeho kartu, v kartotéce s umá kartu. Jak tam šmátrá, zadek špulí, jo, Láďu to div nevybulí. Počkej, tam ještě dobrá druhá sloka. Doktor říká, pane Novák, neměl byste tolik onanovat. Překvapený Láďa praví, jo, to přeškodí-li to mému zdraví. Ale no tak, pane Novák, tak jste snad Maďar nebo Slovák. Mi do toho nic moc není, jo, jen mi to tu brání vyšetření. Ale to není o tom Láďovi, jako... Ne, to je úplně o jiným. Jako Kozubovém to nejde, to je... To je tu nějaký kol... Láďa? Teď se ti tak přihlásej. Kolik to je? Kolik mě tak 6 minut ještě byl, ale... Jo. No, ne, chtěl jsem se ještě ptát, slyšel jsem, že sebe otvírat v Ostravě klub? Komedy? Ano, je to tak. Myslíš o tom, že něco víc? To povedeš ty, to bude tvůj klub a budeš tam zvát vtipné lidi. Takže tam budeš ty. Ty tráš listy, ne? Ne, je pravda, že teď budeme v Ostravě otvírat komedy klub, ano. Aha. Já nevím, co bych k tomu řekl, no, tak je to třeba takový klub, kde se bude dělat jako... Komedy? Hlavně sranda, no. I hudba, i pití tam bude a máme tam dveře. A čili soukromí, jako. Ty tam budeš taky jako vystupovat? Taky bych. Často? Rád bych, když už teda... To bude tvoje, viď? No, když už jsem se zadlužil, tak bych tam rád třeba něco řekl. Tak jsou televize, kde je jenom jeden moderátor. Jsou televize a kde, které třeba? Teď si nemůžu vzpomenout na to. Já třeba kope. Řeknu nějakou, tak třeba jinou, nevím, Česká televize, Barrandov a tak. To nemůžu říkat, že? Nevadí, no, tak. A kdy otvíráte?
Tak chtěli bychom tak kolem těch Vánoc, kdyby se hodně jako zadařilo. Teď se kope, víš, teď se to jako rekonstruuje, teď se to teprve měří všechno. To jsou ty procesy, kterým já nerozumím vlastně a oni mi to jakoby vyprávějí, jak se to tam teď dělá a já předstírám, že vím, o čem mluví. Takže sem tam něco spochybním, jo, třeba někdo řekne, no ale to je 2:2 a tyjo, tam ta statika, já udělám, ty vole, opatrně, statika. Jo, máte to pošefované, protože vole, mám zkušenosti, jo. Jasně, jasně. Takže tohle teď dělám a... Takže jsem v podstatě odborník. No. Ty jsi studoval stavebku, ne? To bych sem vůbec netahal. No, já. Ty máš stavebku. Má stavebku, řekněte to. No ano, ale... Tak chceš mi tam udělat nějaký stavební vrt a podívat se. Čtyřletou školu jsem dělal 7 let. Ještě chceš, abych se tě na něco podíval? Počkej. Já to vnímám, že jsi důsledný. A nebyla to vysoká. Takže důsledný, máš no? Základku dálkově. Ano, zase. Takže na Vánoce začnete vystupovat v novém, jak se to bude jmenovat? Bude se to jmenovat Comedy Club. Fakt, jo, tak to je dobrý. Ještě to hledáme. To se nesplete. Ale před Vánocema ještě, a to bychom to mohli říct, vlastně my se Štěpánem tento rok vůbec moc vystupovat nebudeme, ale budeme mít 2 velké koncerty. Mm-hmm. A ještě neříkáme kde, ale ať si to lidi vychytají. Takže to je taková předzvěst. Jo, takže... Jo, to je reklama, čověče. Jsme vám dali hodně indicí. Jako si myslíš, že nás uvidíte někde v létě? Ne. No, no. Takže v létě my se koupeme a tak. Takže až někdy kolem Vánoc vás. Kolem Vánoc a velké. Ale ne outu, také trapné, to je to. Jasně, tam nebež rád pořád. No a že byste něco tady zahráli třeba? Jako, jako kde? To my zahrajeme, to my zahrajeme. Ale Honzo, my bychom tě chtěli poprosit, aby jsi sedl tady do toho křesla, protože my bychom ti to chtěli zahrát od toho stolu. Můžeme? Můžete, ale počkej, ještě musím, počkej, ještě předtím udělat... Co tam máš? Jako? No, já musím předat tady... Ty krás. Desku. Když jsi teda měl včera ty narozeniny. Marilyn Manson, jako? A je to jediný kus v České republice a stěhuje se tímto z Prahy do Ostravy. Já všechno nejlepší. Oj. Ano. Taková technická poznámka, tam je jenom jedna písnička, ale je v 6 verzích podle nálady. Jo, je to veselé, smutné, je to o drogách celý, takže podle toho na těm jedeš, má úplně pro mě jiný rozměr, když vím, že se jmenuje podle toho masového vraha. Moc ti děkuju. Že jo, ano. To je hezké od tebe. A pojďme si vyměnit místa, ještě se s náma neluč vůbec, pojď, tak běž tam. Zkus, jaké to je prostě, jo, tam. Je parádní, že jsou tady 2 židle a člověk si může sednout. Ne, já si vezmu tady tuhle židle. Štěpo, sedni si tam. Děkuju moc. No, jasně. Je to takový experiment, Honzo, protože ta písnička vznikla před chviličkou. Jo. My jsme to tak... Čeká se ode mě něco? Asi, aby... No, že když to posedem, že budeš tleskat i přes... To je tak dobře. Já to mám tady v kapse. Jo. Jo. Já musím stát, protože normálně počkej. Nosím brýle, já bych na to neviděl, bych seděl. Vytáhni z dětka víc, ne, to je nic jiného. Ne. Počkej, tak sedneme si, co? Štěpo. Ne, blbý papír, víš? Máš blbý? Takže, Honzo. Tak tleskejte, jo. Já nevím, jestli to dám teda, jo, jestli to dám. Já taky nevím, jo. Já bych poprosil, že by tady ještě přiš... ať to není naše, ten problém, když se to nepovede. Jestli myslíš, že tě někdo z těch prvních řadí, nedívej se na ně, nepomůže ti nikdo, pojď. Že by zpíval s náma někdo, víš ještě? Hraju ven? Jo? Chceš rozsvítit v sále, aby si mohl vybrat? Nevím, jako, ale... Tak pojďme. My tě, Honzo, máme rádi, že nosíš kšandy, to nevádí. V Ostravě jsou styly jiné, i tak ti s názorem fandíme. Že máš vlasy trochu šedé, když ti bylo teprv pade a nešedé. Proti tomu my jsme trosky a prý máš dneska Honzo na rozky. Ať si pořád taky vytuněný fešťák a ne jak tady krhut taky plešák. Ať máš... Jedeš ty? Já? A ať má... Ma... Pojď ti, se to skurvila. Je, pojď. A máte to. 3, 4. Ať máš pořád spoustu síly a nejsi jak ten kozuk bledy být. A ti nikdy nenaroste pivní bůben, to ti přeje tady krhucko zůbe. Dětku náš! Děkuju vám! Štěpán Kozuk, Jiří Krhuc! Díky.
Jiří Koruk, Štěpán Kozub. Jiří Koruk, Štěpán Kozub, Matouš Rajmond, Tereza Ramba a David Novotný. David Novotný, Tereza Ramba, Matouš Rajmond, Štěpán Kozub a Jiří Koruk. Honza Dědek. Děkuji.